Krásné dobré dopoledne. Krásné dobré dopoledne nabitému studiu číslo 2 tady u nás na Vinohradské 12. Moc si toho vážím, že jste dorazili a přeji vlastně krásné sváteční dopoledne, protože ten dnešní tobogán to je opravdu svátek. Byť je to vlastně náhradní termín, ale já říkám, kdo si počká, ten se dočká a my jsme se všichni dočkali. Dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Aleš Cibulka. No a abychom se... Děkuji. Tak to je zkouška na potlesk. Je jste až tamhle nahoře i na ochozech. Tady je opravdu dneska narváno, nespadněte ze zhora tady ve dvojce. Malá prezenční listina. Dámy a pánové, měl by tady být pan Jan Macháček s manželkou. Kde vás máme? Tady vás máme, zdravíme. To jsou vítězové nedělního kolotoče Michala Jagelky. Užijte si to dneska, vítejte mezi námi. Hezký den. No a máme tady projekt Ježíškova vnoučata a my se snažíme plnit vaše přání. A já jsem velmi pyšný na to, že i tobogán je Ježíškovým vnoučetem. Já když jsem se totiž probíral těmi přáními, tak jsem narazil na přání jakéhosi pana Jiřího, který si přál velmi troufale setkat se s Marií Rotrovou. Není malých cílů, je tady nejen pan Jiří, ale vzal sebou i 9 svých kolegů, kamarádů, takže další potlesk je přivítání pro domov Klementas z Mlékovic. Krásné dobré dopoledne do první a do druhé řady. Jsme rádi, že jste dorazili a já poklekám před pana Jiřího. Pane Jiří, jaké je to v tuhle chvíli pocit? Nejenom vy se uvidíte se svojí platonickou láskou, troufnu si říci, ale i vaši kolegové jsou tady, co tomu říkáte? Velký přání. Viděli jste se někdy tváří v tvář s paní Marií Rotrovou a nebo ji tak jako celý život posloucháte, obdivujete a dneska to bude prvně? Poslouchám ji celý život. A dneska ji uvidíte na vlastní oči. Jaký je to den pro vás dneska? No, je to takový příjemný. To je slabé slovo. Já se taky malinko klepu. Dámy a pánové, já nebudu zdržovat. Dneska jsme si vzhledem k exkluzivitě dnešního hosta přichystali i takovou malou fanfáru, na kterou jsme pyšní, protože to je kratinký úryvek písničky, kterou možná neznáte. Dámy a pánové, je mi velkou ctí, do toboganu přichází paní Marie Rotrová. Dámy a pánové, paní Marie Rotrová, tady u nás v přímém přenosu toboganu. Mařenko, vítáme vás. Děkuji vám za přivítání. Paní Mařenko. A za pozvání. My děkujeme za to, že jste přijala. Byť to bylo zkomplikováno tou nemocí, ale jak jsem říkal, kdo si počká, ten si dočká. Mám tady květinu, která je za všechny posluchače toboganu a dvojky, já se úplně klepu z vás. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší, hodně zdraví. Je tam i vánoční koulička. Všechno nejlepší přejeme. Děkuji. Díky, Aleši. Paní Mařenko, na začátek jedno takové představení v úplném úvodu. Já tady mám jednoho exkluzivního posluchače, diváka, protože projekt Ježíškova vnoučata určitě znáte, my plníme přání nejrůznějším lidem z domovů seniorů. A jaký si pan Jiří si vás přál, celý život vás miluje a dneska je tady a společně s ním i delegace z domova Klementas v Mlékovicích. Paní Mařenko... Typuju, kdo to může být. No, který by se vám tak líbil, co? Který se mi líbí. No. Pozor, vzadu je manžel. Já vím, ale on je tolerantní. Někdy. On je zvyklý. Mařenko, tohle to je pan Jiří. Pane Jiří, to je Marie Rotrová. Dobrý den. Dobrý den. Velice je příjemné vás vidět. Velice dobrý rád den. Vás vidím. Ten ledový ruce. Jste venku dlouho. Dámy a pánové, tobogan je Ježíškovým vnoučetem a splnil tohle přání. Pane Jiří, užijte si to a samozřejmě i vy všichni. Děkuji vám moc. Děkuji. Paní Mařenko, samozřejmě dneska narozeninový tobogán, celá řada překvapení, hostů v zákulisí, ale já se zeptám na začátek, jestli vy si vůbec uvědomujete, jakým dárkem jste pro nás, pro všechny. Ta lehká nervozita, která tady panuje i v zákulisí, to se tu neděje běžně a tím nechci srážet ostatní hosty, ale mít v pořadu Marii Rotrovou, to se klepe i moderátor. Páni, máte v pořadu kde koho, furt? To jo. Slavný lidi. Ale ne vás.
Ale ne vás. No tak mě ne, ale nejsem sama. No, to já vím, ale uvědomíte vy si vůbec na koncertě, kdekoliv kam přijdete, jakou radost děláte svým posluchačům a divákům? No, tak během koncertu často a po koncertě hlavně. Hlavně tou reakcí. A je to příjemné, samozřejmě. Děkujeme. Paní Mařenko, rovnou poprosíme, ano, já odlehčím od květiny, ať ji nemusíte držet i při zpěvu. Další potlesk, ten patří Petru Freundovi, krásné dobré dopoledne, který je tady a má k dispozici rovnou dvě piana. Na to se ho ještě v přímém přenosu zeptám, ale já už mlčím, protože vám všem na příjmu dvojky teď živě zpívá ve svém narozeninovém toboganu paní Marie Rotrová. Jestli pak ty, kdo jde školem, víš, co žena je, jestli poznáš, kdy tě klame a kdy miluje. Už jsi zasel třikrát žito a sklidil si pír. To ti není nikdy líto, že jsi ho marně sil. Jestli pak ty, kdo jdeš kolem, víš, co žena je, jestli poznáš, kdy tě klame a kdy miluje. Jiným stokrát za té klasy dal by ten tvůj lán. Tobě jenom šedé vlasy přidal času pán. Jestli pak ty, kdo jdeš kolem, víš, co žena je, jestli poznáš, kdy tě klame a kdy miluje, jen se zeptej, co je ve mně a co pravda je. Žena je jak planá země, když nemiluje. Je to živě a je to ráno. Žena je jak planá země, když nemiluje. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, živě tady u nás na vlnách dvojky za doprovodu Petra Freunda, Marie Rotrová. Mařenka, teď musí, to je složitý úkol, vyměnit zpívací mikrofon za mluvící. Za jiný, ano, takže teďka ano. Musíme... Pak máme ještě jeden, to je mlčící, ale ten vám dávat nebudu, ano. Dobře, mlčící ne. Paní Mařenka... A kam si můžu sednout? Je to na vás, tak, je to na vás, měla, vy máte narozeniny. Abych to měla blízko. Přijdu, abyste to měla blízko potom k pianům a k Petrovi. Já musím vyseknout hlubokou poklonu, protože přeci jenom ten přímý rozhlasový přenos, to je zápřah i na zpěváky a málo kdo si troufne takhle po ráno jít zpívat živě. Málo kdo, klobouk dolů před vámi. Paní Mařenko, dvě otázky, které jsou na snadě v tuhletu chvíli. Věc první a zeptám se na ten tobogán. Na tu písničku, kterou jsme pouštili v úvodu, vzpomenete si na ní? To je písnička, která malinko zapadla, ale my v toboganu jsme rádi, že ji máme. No tak já tu písničku mám hrozně ráda. Řekla bych, že je to jedna z nejlepších nahrávek pro suprafon. Moje a skupiny Flamingo, ostravské skupiny, jak zvukově, tak prostě text nádherný. Je to přesně to o tom stárnutí, běží čas náš, lásek víc přidá a tak dále. To je to super písnička, já ji miluji. Je to soulovka, kterou v originále zpívá Aretha Franklin. A vidíte to, kdo napsal text? Myslím, mladěčko. Dívám na gramofonovou desku. Ona je zabalená, tady to není. Je dlouhá 3,35.
Jo, tak díky. To je dobrá informace. Já tu desku rozbalím a podívám se do ní, ale tím vám chci vlastně ukázat Lady Soul, nádherná gramofonová deska, která vyšla u příležitosti Mařenčiných narozenin a o tu dneska budeme hrát. Otázka druhá, za vás, za všechny, kdo jste u rozhlasových přijímačů, Mařenko, co to máte na sobě? Jak to myslíte? Ne. Šaty? To jo, sluší vám to krásně, ale řekl bych tak jako Šeptanda v zákulisí mi prozradila takovou jednu zajímavost o těch šatech. Jo, které... takhle, no jsou to moje svatební šaty. Vy to říkáte tak, jako kdybyste běžně chodila ve svatebních šatech. No. Vy to říkáte, jako by se nechumelilo, to je krásný. Po pěti letech se do nich vejdu, tak to je super. Jo, to jste vyzkoušela a když to vyšlo, tak jste je vzala. Jo. Je, to je krásný. To je krásný. Já jsem si taky chtěla vzít svatební šaty, protože dneska s mým Michalem slavíme 21 let. Gratuluju. Ale já už se do toho v obleku nevejdu. Děkujem a zdravíme na dálku. A jsou tady další gratulanti. Mařenko, místa vedle vás jsou volná. U některých hostů, které mi Mařenka prozradila a které si přála, je mi to jasné, proč jsou tu. Někde zatím marně hledám souvislost, ale vysvětlíme. Dámy a pánové, přicházejí Emma Srncová, Zuzana Maléřová a Jiří Lábus. Krásné, dobré dopoledne. Delegace gratulantů přichází Emma Srncová, Zuzana Maléřová a pan Jiří Lábus. A rovnou dosedněte si, kde se vám to líbí, posaďte se u nás. Mařenka zvolila první místo, aby to měla blíž k pianu. Posaďte se tady u nás v toboganu. Velmi rádi vás vítáme. A já rovnou mikrofon dám k paní Emě a bude mě samozřejmě zajímat to vaše propojení. Emma Srncová, nemusím přibližovat, všichni známe, a Marie Rotrová. Prozradíte, co vás spojí? Nebo ty? Ty. Já už jsem mluvila. My se známe strašně dlouho. V podstatě, kolik jsme to spočítali? 40, no, 50, 40, no, 45. No. No, tak hodně. 100. A máme společný, že jsme v té době, já byla v Černém divadle, milovala jsem Srnce a Maruška měla taky velkou lásku a tam jsme se propojili, tam jsme si vlastně začali povídat a pak jsme proplouvali životem, vždycky jsme se potkali, rozešli, nějaký proběhly zase nějaký rozchody a schody a máme společný to, že maminky nám obou říkali, že máme hubený nohy, tak to máme. Maruška je daleko, já nejsem vášnivá, Maruška jo, a pak když jsem si nedávno uvědomila, že jsem o hlavu větší, takže jinak jsme hodně, já si myslím, že máme hodně společného i ke světu, k lidem, stejný názory, jsme spokojení s tím, co máme a nemlaskáme, myslím. Já ne. A my nemáme ani z čeho teda vlastně, ale máme se rádi. Tak to asi všechno. No to je krásné, ale já se, ne, ta spojnice, já jsem si říkal, je to hezké, co by vás mohlo spojovat ty štíhlé krásné nohy. V tom případě nevím, proč by to byl pan Lábus, ale zase... Můžu ukázat taky, mimořádné, mimořádné, ano. No a i bez křečových žil, já jsem je viděl. Křeč mám v sobě. Ne, tak my jsme měli obě z toho jako problém v mládí, protože zřejmě jsme to brali jako újmu a já jsem se pak stala manekinkou a Baruška zpívala na povodiu a všichni zbožňovali a říkali, jak má krásné nohy, takže se to potom všecko spravilo. Všecko se spravilo a bylo to tím, že maminka mi říká, ty máš tak hubený nohy a to máš po mně. Takže mě takhle dodávala jako odvahu do života. Já nosila kalhoty kvůli tomu dlouho. A máte i dneska, ale Mařenko, to mě napadá, ve chvíli, kdy je zpěvačka na pódiu, má před sebou vyprodaný koncertní sál, řešíte nebo máte čas v tu chvíli řešit, říká, ježiš, sedíme tyhle ty šaty, nemám moc hubený nohy, ty šperky, není to špatný a vlasy mám dobře udělaný, je na to čas tohleto všechno řešit? Tak u šperků je to pro mě jasný, jo. Já se než vyjdu z domova nebo než vyjdu ze šatny, tak se nazdobím. A když odcházím na jeviště, tak to pomalu všechno sundávám, takže si nechám jenom buď náušnice nebo řetízek, ale vždycky řeknu, holka, je to moc. Takže ze sebe všechno sundám, no, šaty si nechám. Tedy. Mluvím o špercích. Tak ty užívám minimálně a mám jich dost docela a hezkých, i takový bižuterie na jeviště, ale nepoužívám to.
Yeah. To máme taky varuju společný. Vždycky manžela. Hele, ne žádný náušnice, ne žádný náhrdelníky. Mám toho plno a nenosím to. No, tak přesto se mě to koupí. To samé. Ježíš, to je krásný, takže když jste doma v klidu, tak se ověsíte těma brilošema. No to vůbec ne. Vůbec ne. Nikde, ty leží, pořád leží a čekají. Já je ani nemám. Mařenka vám půjčí. Stejná otázka na Zuzanu Maléřovou. Zuzanko, jak propojit vás s Marií Rotrovou? No, Maruška se mi stala v podstatě takovým pražským domovem, protože já jsem z Valašska, ona z Ostravy, znali jsme se už tam. Já jsem samozřejmě ji velmi milovala. A když jsem přišla do Prahy, tak všechny ty rituály, které jsem znala ze svého domova, tak ona mi je poskytla ve svém domově. Takže krásné setkání vánoční, všechny narozeniny, křty našich dětí, kostel, který nás spojoval. No a nemůžu zapomenout Velikonoce, protože ty byly velkolepé a i moje dospělé děti na ně každý rok vzpomínají leta Velikonoc v otevřeném úžasném domově Marie Rotrové. Zuzano, zapomněla si, když jsi studovala gymnázium v Rožnově, myslím pod Radoštěm, nebo? V Rožnově, se, ano. Tak si přijela za mnou, napsala si mi dopis a přijela si a dělala si se mnou rozhovor, protože si vedla nějaký studentský časopis na gymnáziu a tam se poprvé poznali. To bylo první setkání. No, první setkání ano. Bylo, že jsem byla v Ostravě. A ještě musím říct podstatnou věc, která my jsme nejenom, že jsme se pak my zblížili, ale i naše rodiny. Takže Marie známé rodiče, prožívala se mnou jejich nemoce, odcházení a já znala její maminku a její rodinu a prožívala s ní to též. A stejně tak ty veselé okamžiky křtili jsme si vzájemně moje děti, já zase její vnuky. Takže to propojení je pro mě naprosto rodinné. A navíc ještě Zuzana, když studovala žurnalistiku, tak tam založila takový kvázi fanklub. A pamatuju si, že jednou v Lucerně, když byly hity Suprafonu, tak tam přišla z fakulty žurnalistiky lidi a měli obrovský transparent. Marie, fakulta žurnalistiky tě miluje. To mám ještě někde fotku. Ale to byl výsledek toho, že taky jsme se s Marií scházeli, že jsme ji znali, takže jsme udělali takovou akci, která byla. A taky jsme jeli do Ostravy a to jsme byli opravdu parta studentů, vysokoškoláků a takhle jsme si pořádali výlety za Marií Rotrovou. A ty jsi to všechno zorganizovala. No, ne, malinko se mi to začíná uzavírat. Zuzana Maléřová, teď se mi to propojuje. Jenom Zuzanko, zeptám se, než odložíte mikrofon. Co nohy? Vy jste zahalená všechno. To by spadalo jako do těch hezkých nohou? Ne, rozhodně ne. Já se přiřadím k Jiřímu Lábusovi. Ale ten má hezký nohy. My máme krásné nohy spolu s Jirkou. Jeho nohy jsou pověstné a já si jeho nohou velmi vážím. Měl je ve stroječku jako malý. To jsou nohy zasloužené, vydřené. Takže já se hlásím k Jiřímu. To je krásné. Pan Jiří Lábus, je krásný, že teď vám nikdo se nedívá do obličeje, Jirko, ale všichni na ty takhle, chodinky, nožičky, v jakým stroječku? Jako... No já jako malý dítě jsem hrozně rychle začal chodit, jo. A ono to nebylo asi pro ty nohy moc zdravý, tak já, když jsem byl asi, já nevím, něco tak kolem 2 let nebo co, tak jsem mě nohy já totiž chodil jak Blaine. Rozumíte takhle? Tak mě nasadili do takového stroječku, a jako, no, takže jsem měl takové jako speciální botičky a v tom mi ty nohy rovnaly. A já si proto pořád do dneška musím kupovat často nové boty, protože šmajdám trochu. Takže to je z dětství ještě příběh. Ano, to byla 13. komnata Jiřího Lábuse, ale dneska pěkný. Je to, no, dneska ano, bude se říkat, byl tam i se svýma pověstnýma nohama. Jirko, co vás propojuje s Mařenkou Rotrovou? Jak to propojuje? No, pokud si to vybavuji, tak to bylo tak, že my jsme před strašně lety s Oldou Kaiserem a s panem Zapletalem psali scénář pro veliké show, které se odehrálo při otevření v hali ve Vítkovicích. Je to tak, Marie? Ano, dneska ano. Je to Čes Arena. Ano. Vítkovická hala. A to vlastně bylo takové, a bylo to televizní záznam, pak to vysílali v televizi a my jsme právě psali takový průvodní text do toho a
byl to teda, podle mě, já jsem to nedávno, mi to opakoval asi před rokem a něco, ale opravdu tam teda řeknu, přestože to bylo za hluboké totality, tak opravdu to show opravdu bylo show s velkým s, h, o, v, v, to. Protože skutečně to bylo tak, jak pořád i jako na, po těch letech, kdy jsem to viděl, tak jsem říkal, to teda byla ohromná práce od všech režisérů a všech tvůrců a co tam všechno bylo v tom, jak by to mělo opravdu, to mělo takový aspekty opravdu až takový evropského jako rozměru, bych docela řekl. Ten. Řekla bych, protože jste to uváděli vy dva, ty a Oda Kaiser. Ale byly tam skvělé scénky, byly tam krásně udělané písničky, ze kterých by se dnes dneska, když by se vyndali, tak jsou z nich krásné klipy. Ano, pamatuješ, jak Olda Kaiser dělal Mozarta? No, měli jsme se potkat dřív. Spinet. Geniální. No. Geniální a různé jiné věci tam byly fakt krásné. Tak tam byla, to byla takový začátek naší spolupráce, která pak ještě pokračovala, protože si vybavuju, že dvakrát jsme byli, já teda myslím dvakrát Olda, jednou v divadelku pod Věží. S tebou taky. A tak začalo naše krásné přátelství. A pak jsem se přestěhovala do Prahy. Vlastně, do Prahy. A pak jsme uzavřeli takový veliký přátelství, stál jsem se velikou přítelkyní divadla Ypsilon, takže jsem tam strávila hodně času, hodně dobře jsme papali, My u tebe taky Láďovi, papali, báječně. Jste chodili a pak jsme chodili do hospod, různě se napapat dobře. Bylo to skvělý. A užívali jsme si krásného přátelství. Ano. No. Vím, že paní Mařenka je dokonalou hospodyní, ale Jirko, řekněte, hospodyní? No jistě, no samozřejmě. Kuchařkou jo, ale hospodyní. No tak kuchařkou, dobře, veme briloše a dek plotně. Ale Jirko, prosím, když Mařenka Rotrová uvaří, co to je? Má nějakou libusku, jako udělá opravdu kachnu, že jí vyndá z trouby s těma knedlíkama, nebo to co vaří? No takovou, já třeba si vzpomínám na úžasnou zvěřinu, jak dělá Mařenka. To je opravdu, to bylo tak strašně dobrý, já si to vybavu, jak už mám sliny. cokoliv Marie udělala, ona vaří opravdu úžasně. Jednou si myslím, říkala, že to máš po mamince, snad ten dár kuchařský. Ale protože já to mám taky, moje maminka, já teda taky vařím, musím říct. Ale já jsem ještě nikomu nepozval, protože se stydím. Ale skutečně teda, mě to baví, protože moje maminka taky skvěle vařila, musím říct. A já to od ní trošku odkoukal. A teď jsem taky dělal zvěřinu, jelení guláš jsem dělal, si představ, a dopadl velmi dobře nakonec. To snědli kočky. Ne, dělám se legraci. Dopadlo to fakt výborně, jsem to dojídal a docela to dopadlo dobře, ale jsem tady. Ano. Tak úžasný hostitel. Ne, to byla jenom taková zpráva o tom, co vaří Marie Rotrová. Pro vás, kdo si teď v sobotu v té dnešní době děláte ten knedlík s vajíčkem tam nebo něco, na čem byste ušetřili, abyste dostali na něco dobrého chuť. Je vysvětleno Jiří Lábus, Emma Srncová, Zuzana Maléřová, ale já poprosím o další písničku. U piana stále Petr Freund. Mařenka vymění mluvící za zpívací. Petře, a než k té výměně dojde, mě to opravdu leží v hlavě, jako my tady máme kvalitní piano v rozhlase. Na něj už hráli opravdu legendy, zpívali. Vám to nestačí, že jste si přines ještě tady to svoje? Já nevím. Tak piano je královský nástroj a je to živý nástroj, takže je to krásný hrát na dřevěný klavír. Ale přeci jenom některé ty písničky, které Marie zpívá, si zaslouží třeba trošku bohatší zvuk, třeba nějaký smyčce ještě do toho. A to bohužel ten dřevěný piano neumí. Jo, takhle. No a teď bude dřevěná písnička? Nebo... Dřevěná. Dřevěná píseň. Dřevěných dob. Tak jsem to nemyslel. Já jo. Dámy a pánové, lidi se to ověří. Na piano z majetku Českého rozhlasu, čili jako pokud jste koncesionáři, to je piano nás všech. Abychom měli být na co pyšní, hraje Petr Freund a zpívá vám živě tady u nás v přímém přenosu dvojky oslavenkyně Marie Rotrová. Projdem spolu stovky cest a budem snídat světlo hvězd a čí si budem osud z dlaní dál. Až budem vědět, co jsme zač, pak zaženeme rychle pláč a pak dlouho budem potají šeptat to, co holky šeptají. Lásko, nevymřeš po přeslici, lásko. Lásko, máš světlo po měsíci, lásko. Věčně buď se mnou, dám ti růže
teplo svojí bílý kůže, zůstaň tu se mnou, noc už končí, nedovol nikdy, ať se loučí, lásko. Až závoj bílý budu mít, až stichne hudba, bude klid, až se žloutnou i fotky svatební. Snad vedle mě budeš stát, abych se mohla rozesmát, a pak dlouho budem potají šeptat to, co holky šeptají. Lásko, nevymřeš po přeslici, lásko. Světlo po měsíci, lásko. Věčně buď se mnou, dám ti růže a teplo svojí bílý kůže. Zůstaň tu se mnou, noc už končí, nedovol nikdy, ať se loučí, lásko. Nevymřeš po přeslici, lásko. Milí posluchači, dámy a pánové, nabité studio tady u nás na Vinohradské, paní Marie Rotrová a u piana Petr Freund. Moc děkujeme. V přímém přenosu živě. A je nádherný ten pocit, že jsme u toho, že to vzniká, že my jsme teď tady. To je krása toho přímého přenosu. Vy, kdo jste doma a třeba právě vaříte, my tady právě teď sedíme. Všiml jsem si dvou takových, řekl bych, až zamilovaných pohledů. Ten první, logicky, pan Jiří z domova Klementa z Mlékovic, ten si to užívá. Ještě, že si to přál, ale jiní si přáli co? Jiní si přáli televizi, jiní si přáli, já nevím, co, něco dobrýho. Mařenku Rotrovou si přát. No a ten druhý zamilovaný pohled. Já jsem tedy viděl pana Lábuse a konečně jsem přestal sledovat jeho srovnané nohy a podíval jsem se do toho obličeje. Vy jste se díval toužebně, zamilovaně, tak jako úplně jako lábusovsky. Tak to bylo kouzelný vás sledovat. No lábusovsky, jo? No. No tak to vás lituje, jestli jste se díval. Ne, Jirko, teď vážně, vy jste si to fakt vychutnával. No, a to je taky nádhera, je to, Marie zpívá fantasticky a to je, já ji obdivuju úžasně. Totiž, víš co, Marie, obdivuju, teď ti to řeknu. To, že vlastně ty máš takový cít na repertoár, ty jsi nikdy nespívala kraviny. To pár jsem jich nespívala. O nich já nevím. Teda. A ty o nich nevíš, ale prima. To nevím, ale opravdu vždycky s úžasným citem. A taky si jednou říkala, že taky než si vybereš písničku, že to opravdu trvá, že hledáš různě pro proti, jestli teda. To, že je hrozně dobrý ten výběr repertoáru, je strašně důležitý. A to jsou písničky, které jsou nadčasové. To nikdy ty tvoje písničky nezestárnou. Takže za to. Já doufám a vidím to jednak na posluchačích, na koncertech, že všichni si přijdou na své a vlastně jsou to staré písničky, no. Některé hodně, třeba tato písnička Lásko, nevím, že po přeslice, tu napsal Jaroslav Krent, jako hodně mých písniček, i tu předchozí vlastně. A ten za ně dostal v roce, myslím, 1972 nebo 1, nejsem si jistá, cenu časopisu Mladý svět, to byla cena, která se jmenovala Bílá vrána, což byla cena pro nejlepší písničku roku. Takže tato byla vybraná takhle, no, tenkrát už kdysi dávno. A je to krásná písnička, já ji miluji, je opravdu nadčasová. To prostě Vikrent, takhle uměl psát. Ale samozřejmě v souvislosti s mařenčinými narozeninami posluchači dvojky Českého rozhlasu hlasovali o nejzamilovanější písni z vašeho repertoáru. Teď už víme a odtajnili jsme, že je to píseň Lásko voníš deštěm, ta zvítězila. Taky si ji dneska poslechnete. Já bych tedy loboval stále za píseň Tobogán.
To je taková neprosazovaná. Mařenko, otevřel jsem desku Tobogán a autorem textu Vladimír Čort. Ano. A vznikla vlastně dvakrát. Na té desce je verze z roku 81, ale ta naše fanfárka, tak to bylo ještě s Petrem Němcem z 68. Takže vracela se do vašeho života tahle písnička vlastně několikrát. Jednou se vrátila, jednou jsme ji natočili s Petrem Němcem, ale tam byla jedna taková sloka, která se mi moc nelíbila, tak se mi potom předělala právě podle Arety Franklin, která ji zpívá sama. My jsme to zpívali jako duet s Petrem, ale pak se mi slyšela zpívat v originále jenom Aretu a byla jsem šťastná, že jsem se zbavila sloky, která se mi nelíbila. Mary ti blízkaví na cestu dají. A tak jako hrůza. Takový hororový. Jo. Máry. Yeah. Blízkavý. No. Ale je hezký, že sice jste se jí zbavila, ale do dneška ji umíte perfektně, kdyby se tam možná vracela. Zaujal ten text. Mařenko, mění se nějakým způsobem pohled zpěvačky na repertoár? Tak samozřejmě diváci, posluchači chtějí písničky, ale zpíváte, já nevím, Láskovaní deštěm, jinak dneska před 10 lety, před 15 lety, samozřejmě hudba stejná, možná se změní aranže. Mám tím na mysli obsah nebo životní zážitky, jestli nějakým způsobem zahrají, že už je to jiný. Určitě se do mého zpěvu promítají příběhy mého života. A stoprocentně trošku měním přístup k písničkám a interpretuji je trochu jinak než kdysi. Řekla bych, že nevím. Já sama si myslím, že je prožívám víc a že je zpívám s větší hloubkou. Slabším hlasem a větší hloubkou. Což je důležitý, ale no ta hloubka. Ne, naopak by to bylo horší, ale když třeba byla nějaká písnička před lety, která tak jako vznikla, prošuměla, stalo se, že jste ji vzala na milost, že jste si třeba vzala starou desku nebo na ní zavzpomínala a řekla jste si, teď ona nebyla úplně špatná, proč ona tak jako zanikla a znovu ji jakoby přijmete mezi ty své zpívané, stane se to? Ne, já zaprvé žádný výběry ve svých písničkách nedělám, protože já mám docela v hlavě a ty, který nemám, tak nejsou hodny toho, abych je zpívala, nebo ne. Třeba jsou krásné písničky, to je jedna z nich, že jo. Tobogán, pak ještě písnička Kdo má rád, která je taky na téhle desce. Krásná soulovka, kde prostě na málo tónů se dá říct strašně moc slov a těch přesných, pravých, jak to napsala Jiřina Fikejzová, se kterou jsme si taky moc rozuměli. No tak je to... Je to já k tomu, co jste říkal, je pravda, nebo co říkal Jirka, je pravda ta, že jsem nesmírně vybíravá, když si mám vybrat novou písničku. No, když prostě já se zatím musím stoprocentně stát a musím k ní mít vztah a musím vědět, jaký budu zpívat a jestli se ke mně vůbec hodí. Jestli se k mému životu a k mému myšlení hodí. Ale vyplatilo se. I když se řekne, jo pozor, ta je vybíravá, ale vyplatilo se. Já myslím, že ano, protože no je to vlastně výsledek mého hudebního vkusu. A nejenom hudebního, prostě estetického nějakého cítění. Já si to budu pamatovat vždycky, jak řekla Emma krásně, nemlaskáme. To je tak hezky, jako nemusím říkat, prostě nemlaskaj. Tím je řečeno všechno, prostě nemlaskaj. Emo, co ještě prozradíte na Mařenku? Já budu rád, když ji dneska poznáme. Třeba i malinko jinak známe ji samozřejmě jako zpěvačku, jako umělkyni. Je něco nějaká historka, kratinka nebo zážitek, který by nám ji přiblížil, co se neví o Marii Rotrové? No, já jsem, když se Marie chtěla vdávat ještě před, já nevím, 5 lety, tak musím přiznat, že jsem jí to trošku rozmlouvala, protože já nemám zrovna nejlepší vzpomínky na ty svatby a různé konce, ale pak jsem se dověděla, že to byl krásný, že doktor, který operoval nějaký pan Dušek, který operoval mého muže, tak mi říkal, já jsem byl s tím mužským, co si chce Maruška vzít, na vojně. A už tenkrát, když Maruška zpívala, tak on na nás křičel, aby jsme byli sticha, protože už na té vojně jí miloval. A vlastně byl fanoušek až do téhle doby a musím přiznat, že jsem se dneska zase mu omlouvala za to, že jsem byla proti, protože je to bejvaj výjimky a musím přiznat, že on je. Že opravdu ta láska, já jsem taky viděla ten film samozřejmě, co jsme všichni viděli, a když byli v tom kostele,
tam ještě tam bylo vidět ven nějaký ty ptáky, tak to bylo tak dojemný, že mě skoro vyhrkly slzy. Jo. Takže já si myslím, že tohle je něco, co jsem se chtěla omluvit, což jsem udělala, protože já jí to strašně přeju. Děkuji. A ona to potřebuje. Já mám psa a jsem spokojená. Já jsem byla taky spokojená s pejskem. To jsem si říkal nějakou dobu, Emo, jak jako zakončíte tu až jako roztomilou romantickou historku, to jsem nečekal. Ale dámy, vy tak jako nenápadně pošilháváte tímhle směrem. On je tam? Ne, už zmizel. Ne, je tam. Pojďte se ukázat do rozhlasu. Ano, ne, on je tady prostě. Dámy, vy jste taky tak pošilhávali. To je pan Rotter. Pojďte se mi dámy. Pojďte, pane Rotter. Neplačte, to je on. Já vím, že mě zbije. To je on. Pro všechny rozhlasové posluchače. Já vím, že mě zbijete, ale můžu vám položit jednu otázku, když už vás tady to nikdo nečekal. Já dostanu, můžu? No zkuste to, no. Hele, jak to je prostě klofnout Marii Rotterovou a mít jí doma? No to se těžko vysvětluje, ale já si myslím, že člověk prostě musí mít odvahu. Odvahu. A prostě rozhodnout se a no tak jako, co se vám může stát horšího, než že vás odmítne, že? A jak to, že vás neodmítla? Čím jste, jako co bylo to, že to rozhodlo? Byl vytrvalý. No, byl jsem vytrvalý. Jak jsem říkal v úvodu, kdo si počká, ten se dočká. Prostě rozhod. Děkuju, pane Rotter, děkuji. Ano, zase klidně můžete, ano. Já jsem zachoval ten pseudonym, aby... No, tak teď bych měl najít vhodný oslý můstek k další písni. Ten vůz už jel. Ano, chlapi, pokud máte zálusk na Marii Rotterovou, tak pozdě, ten váš vůz už jel, je zadaná. Marie Rotterová tady u nás v Toboganu, u piana stále Petr Freund a já jsem moc rád, že dorazili i Emma Srncová, Zuzana Maléřová a Jiří Lábus. Živě Marie Rotterová. V téhle čekárně nazvané svět stojím pěkných pár dní a let. Čekám autobus, co měl tu jet, a já měla jet s ním. Má prý průhledy z růžových skel, jeho cena snad stále stoupá. Kde jen vězí, se ptám, jak hloupá, i když v podstatě vím, ten vůz už jel. A na všech rozích byla zelená, ty jsi líbal spánky mé, a čas náš stál i běžel zároveň. To byl ten čas, kdy víš, co je to štěstí a co znamená. A pak je postrácíš, štěstíčka spoutí. Prošlou jízdenkou v kapse jdu dnes, cestou ve tvaru písmene S. Hledám někoho, kdo by mě svéz, a já jela bych s ním. Někde blízko snad bloudit by měl malý autobus s nákladem štěstí. Třeba cestu si dál ke mně klestí, i když v podstatě vím, ten vůz už jel. A na všech rozích byla zelená,
slíbal spánky mé a čas náš stál i běžel zároveň. To byl ten čas, kdy víš, co je to štěstí a co znamená. A pak je postrácíš, štěstíčka spoutí. Ještě nabírám dech, ještě žiju si, chci pálit stůj, co stůj. Ne, nejsem asi z těch, co nic nemusí, a tak názor měj si svůj, jen mě nelituj. I když já si říkám dám, ten vůz už jel, je přece zázrak, že tu vůbec byl. Jen objel světa díl a snad se vrátí. Ten vůz, co šťastný byl, pro mě se vrátí. Marie Rotrová živě na Dvojce Českého rozhlasu. Petr Freund jako její doprovod. Vařenko, klidně rovnou zůstaňte u zpívacího mikrofonu. Za malou chvilku si dáme další písničku, protože nerad bych vás ochudil, ale stejná otázka na Zuzanu Maléřovou, na Jiřího Lábuse. Je něco, co bychom se dneska v den té oslavy tady u nás v Toboganu měli dozvědět o Mařence Rotrové? Co třeba ještě nevíme? Co by stálo za to? Tak v téhle dojemné chvíli po té písni se mi chce říct, že s Marií byla vždycky veliká legrace, abychom to vyvážili. Měla vždycky dar právě zpívat. Já jsem měla pocit, že zpívá pro každého z nás, nejenom tou kvalitou toho textu a repertoáru, ale tím sdělením. A ta legrace byla i v takových drobných věcech. My jsme třeba pejskařky, takže jsme zažili svoje postupně dva pejsky. A já si pamatuju, jednou Marie byla na takovém operačním zákroku ve Vinohradské nemocnici a povídali jsme si, měla jít na stehy a říká mi, a protože to byl pan doktor, kterého jsem jí tehdy jakoby domluvila, tak mi říká, víš, co mě se stalo, když mi vyndavali ty stěhy a mě to trochu zacukalo, tak já jsem ho plácla po ruce s výkřikem, fuje to! Vařenka Rotrová kývá, to je pravda. Já jsem úplně zapomněla, je to pravda, jsem na něho zažvala, fuje to! Jako na svýho psa. Já myslím, ten tam do dneška sedí vyděšený, já ho úplně vidím. A Mařenka má do dneška stehy, chudák nevydaný. Jirko, co vy, co bychom se měli dozvědět? No asi to možná, já jsem si to vybavil teďka vlastně po těch strašně letech. Já jsem s Mařenkou dokonce vystupoval pódiově a to bylo ve Stuttgartu. My jsme dělali výlet, takový jsme si udělali výlet s Pavlem Bobkem ještě, s Oldou Kaiserem a s malou kapelou, takovou komorní. A jeli jsme pro krajany hrát. Ve Frankfurtu jsme byli, ve Stuttgartu a ještě myslím... Echově. Ano, taky, ano. No. Konstanz. Ano, ano, objeli jsme několik německých měst a opravdu to bylo krásně. No, byla vedle toho samozřejmě veliká legrace a bylo to nádherný, asi pětidenní turné to bylo. Tak já byl na turné s Marií Rotrovou, si představte.
Krásný. To je krásný. Ano, Jiří Lábus na pěveckém turné. Vidíte, jak to začíná nožičkama a pak turné po Německu. Ano. Milí posluchači, Pohled na hodiny říká, že poledne se blíží, ale pozor. Ještě samozřejmě naše soutěž. Nejdřív správná odpověď z minula, to tady slavil 80. Ladislav Frej. A já jsem se vás ptal na dvě věci. Ve kterém filmu hrál s Pepou Fouskem, to byla Dívka s mušlí, a jak se jmenuje inscenace, kde se objevuje se Simonou Stašovou Na zlatém jezeře. Jako 33. odpověď Jana Fajtová z Prahy 4, Kamíka, a posíláme samozřejmě nejenom kalendář pamětnický na příští rok, ale předplatné cibulkových křížovek pro pamětníky. A otázka, která se bude týkat dnešního toboganu, přijde za malou chvíli a hrát budeme kromě toho i o tuhletu exkluzivní gramofonovou desku Lady Soul, která vyšla k mařenčiným 80. v Suprafonu a bude samozřejmě s podpisem. Ale otázka až za malou chvíli, abych tak řekl slovy klasika, co mám, to dám. Tak. Planá růže, jako planá růže, láska někdy rozkvétá. V pláni se choulí a vyčkává, růže své hlava kvete dál. Škoda každé chvíle, škoda každé chvíle, hloubej o tom v ústraní. Čas den co den stránku obrátí, už ji nevrátí, jak ho znám. Co mám, to dám, a stejně je to málo. Lásko má, co mám, to dám, to, o čem se mi zdálo, dál postrádám. Stesk má někdy jméno, stesk má někdy jméno, výkřik do tmy z hloubky snů. Šíří se dál kola na vodách, nepřejdou tvůj práh, to se ví. Co mám, to dám, a stejně je to málo. Lásko má, co mám, to dám, to, o čem se mi zdálo, dál postrádám. Duje vánek, duje vánek, čáry kouzla mámení. Přeji si mě, přeji, je čas létavic, všechno nebo nic může být. Co mám, to dám, a stejně je to málo. Lásko má, co mám, to dám, to, o čem se mi zdálo, dál postrádám. Jako planá růže, jako planá růže, láska někdy rozkvétá. V pláni se choulí a vyčkává, růže své hlava kvete dál. Na naj, na naj, na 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 naj, na lásko má, na naj, na naj, na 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 na. Marie Rotrová živě tady u nás v přímém přenosu toboganu na dvojce. Narozeninový tobogan. A já si teď dovolím ještě jeden takový malinký dárek. Mařenko, my tady u nás v toboganu máme takové svoje soukromé, naši posluchači to vědí, nejvyšší ocenění. Jiní mají síň slávy. To je spousta lidí, jsou nejrůznější síně slávy, ale my z úcty k Tomáši Slámovi, který byl zakladatelem a dlouholetým moderátorem, máme síň slámy. A když má někdo nějaké narozeniny, je nějaká hezká příležitost, tak přijímáme do téhleté noblesní společnosti. Je připravena naše toboganová nová fanfára, tu budeme používat. A já vám rád prozradím, že u příležitosti toho dnešního slavnostního toboganu vstupuje, a je nám velkou ctí, do síně slámy, paní Marie Rotrová. Tak
Moc děkujeme. Mařenko, těch ocenění už máte plno, ale teď řekl bych, jako to je jeden z pěveckých vrcholů kariéry, jaké to je. A ta společnost je krásná, je tam kromě jiných, já to často jmenuju, ale vybavila se mi Jiřinka Jirásková, která je také samozřejmě členkou Síně slámy. A já si vzpomínám, jak každý máme spojenou vaší písničku s něčím jiným, když jsme před 20 lety měli moderovat udílení cen TT s Jiřinkou Jiráskovou, tak jsme se sešli s Františkem Polákem, který to režíroval. A on říkal, tak co by tam tak jako mělo být? Nevěděli jsme nic, jenom že to bude trvat 2 hodiny. A Jiřinka Jirásková řekla, no tak určitě tam musí být Mařenka Rotrová a musí zaspívat Ten vůz už jel. To byla první věc v tom scénáři. Pamatujete, je to 20 let. Je to 20 let, jaké to je být v Síni slámy. Je to úžasné. Já jsem vlastně taky s Tomášem Slámou dělala Tobogán ještě v divadle u hasičů. A ráda na ně vzpomínám, protože jsme se scházeli v Ostravě, že jo? My jsme se seznámili v Ostravě s Luďkem Nekudou a partou takovou kolem malých divadélek a muzikanty. A tvořili muzikanti a herci z takzvaných malých divadel. A bylo to krásné, bylo to konec 60. let. Takže si toho moc vážím. Památka na, vzpomínka na Tomáše Slámu, Síň slámy. To je vtipný a dobrý. Je nám velkou ctí, já nevím, jestli už vám to někdo řekl, ale my vás totiž milujeme. Děkuju. Já vás taky. Děkujeme. Marie Rotrová. Milí posluchači, a je tady soutěž, tentokrát velmi cená, kromě tradičních cen, tahle nádherná gramofonová deska s podpisem hlavní interpretky. Já se vás ptám, kromě jiných je tam píseň Tobogán. Dávali jste pozor během dnešního vysílání, kdo k ní napsal text? To je moje soutěžní otázka. Za týden se dozvíte správnou odpověď a to budeme slavit 40. Bude to, představte si, 40 let od televizní premiéry druhé řady Nemocnice na kraji města. Za námi přijdou Eliška Balcerová, Magdalena Dítlová, Iva Janžurová, Pepa Dvořák, Andrea Čunderlíková, Daniela Kolářová, takže já si troufnu říct, že tady i nějakou drobnější operaci uděláme. Kdybyste potřebovali vyndat ty stehy, budeme tady kompletně, ano, doktorka Čeňková tady bude stoprocentně. Schyluje se k poslední písni a já jenom předešlu, že vy, naši posluchači, jste měli šanci v tom narozeninovém týdnu volit, kterou píseň Marie Rotrové máte nejraději, bezkonkurenčně zvítězila tahle. Dámy a pánové, milí posluchači, loučí se s vámi z dnešního Toboganu Ema Srncová a Zuzana Maléřová. Velmi děkujeme. Dámy a pánové, pan Jiří Lábus. U obou pian seděl střídavě Petr Freund. A jsem moc rád, že i tady u nás v Toboganu slavila čerstvá členka Síně slávy, paní Slámy, teď to smrtu, já nakonec Síně slávy. To je Síň slávy, které říkáme Síň slámy. Marie Rotrová, děkujeme moc. Od mikrofonu se loučí Aleš Cibulka, mějte se krásně a za týden naslyšenou, hezký sváteční den. Jde déšť a já duším, dům městem jež znám a hledám stopy včerejší, včerejší. Jdu stejným směrem jak dřív a vzpomínám a všechno zdá se krásnější. Ach, lásko, voníš deštěm, tady si řek. Myslím, že vítr tehdy vál, vítr vál. Jsou to už stovky let, kabáci z vlék a byl mi velký, ale hřál krásná láska.
dlouho ještě půjdu ti stříc. Člověk je velmi krátce živ, krátce živ. Má lásko voníš deštěm, jsi zblízka nic, však hřeješ stejně jako dřív. I déšť jak dřív je stejný, já jsem táž. Jen co si skříplo v orlojích, v orlojích. Byl jsi a stále jsi, jenom se ukrýváš. Jdu deštěm ve tvých šlépějích. O má lásko. Dámy a pánové, milí diváci, teď už je Mařenka jenom naše, zhasla červená, teď už jsme tady jen tak mezi sebou. Dámy a pánové, paní Marie Rotrová. Děkuji za